Fujifilm je mezi profesionály po desítky let známý výrobce naprosto špičkových filmových materiálů. No a v poslední době je to samozřejmě výrobce vynikajících digitálních fotoaparátů. On se etabloval zejména ve velice zajímavé skupině, a sice v těch bezzrcadlovkách, to znamená kompaktech, které mají výměnnou optiku, a v podstatě se dal tedy na špičkovou výrobu. To znamená, tenhle ten model, který mám v ruce, to je Fujifilm X Pro 2. To je přístroj tělo za 50 000 v lednu 2016, čili to je skutečně jaksi velmi náročný, finančně náročný model. No a je tedy určen skutečně takovému vysoce kvalitnímu, profesionálnímu využití. Takže my si dneska o něm něco bližšího řekneme. Tak tenhle ten přístroj vypadá prakticky stejně jako to X Pro 1, která udělala díru do světa před 3 lety, ale uvnitř je kompletně přepracovaný. Tak především má úplně nový čip, má tedy 24 megový čip, že? Čili to je tedy na dnešní poměry hodně. No a dokáže 51 000 ISO, takže to sice není třeba rekordní, ale je to teda velice, velice pěkné, protože to znamená, že bude v takových těch 12 800 dávat docela slušné obrázky, a to je v podstatě, že se dá prakticky kdekoliv fotografovat. No a co je tam teda opravdu hodně dobré, je ostřící systém. On totiž má 273 ostřících bodů a z nich je 77 hybridních. To znamená, to jsou takové ty ostřící body, které neanalyzují kontrast, ale fázový posun. Takže já jsem to tedy zkoušel i ve velice špatných světelných podmínkách a opravdu i ve velmi, dá se říci, v šeru ostří prakticky stejně rychle jako zrcadlovka. To znamená, že pomalej než samozřejmě za sluníčka, to je logické, ale je ten výkon naprosto srovnatelný. No a co k tomu dodat ještě takové jaksi parametricky, tak on je tedy velmi robustní, jak vidíte, je hodně velký, je utěsněný proti prachu a vodě, takže se s ním člověk nemusí bát jít teda i do nepohody. Specialitou Fujifilmu je, některých modelů samozřejmě, je hybridní hledáček. Co to znamená? Tak vidíte, že tady je okénko, čili já když se podívám přes ten hledáček, tak v podstatě vidím tak, jak se to dělávalo už v 19. století. Ale když stisknu toto tlačítko, tak do toho průhledového hledáčku já si promítnu LCD display, čili elektronický hledáček. Takže je tam kombinace elektronického a průhledového hledáčku. No a jestli vám to připadá hodně retro, ten průhledový hledáček, tak ono je tady všechno retro. Tady totiž se dá ručně ovládat prakticky cokoliv. Čili tady je například přepínání automatické clony a manuální. Čili já když si přepnu na manuální, tak cloním ručně. A tady mám ruční nastavení času. Já mohu potom jaksi pomocí rolleru daleko jemněji škálovat. Tady, jak vidíte, tak ty hodnoty skákají vždycky po dvojnásobku. To je dneska málo, že to musí být po třetinách. Ale to se dá dělat tedy pomocí ovládacího kolečka, pomocí rolleru. Ale takovéto základní nastavení se může provést tady tímhletím kruhovým voličem. A když ho vysunu nahoru, tak tady ovládám ISO. No a aby toho nebylo málo, tak tady mám speciální kruhový volič expoziční korekce, čili takhle jdu do mínusu a takhle jdu do plusu.
Takže to je vysloveně takové ruční ovládání tohoto hypermoderního fotoaparátu přirozeně, že mohu to nastavit i na poloautomatiku, to znamená, když tady mám a tady mám manuál, tak prakticky tedy ovládáním clony já automaticky nastavuji čas. A opačně, já když si tady nastavím, dejme tomu tady 60 a tady si nastavím clonu automatickou, no tak vlastně se mi automaticky přizpůsobí ta expozice tomu nastavenému času. Takže vlastně máme v tomto přístroji, který vypadá, jako kdyby byl z 30. let minulého století, no tak máme skutečně hypermoderní, nesmírně výkonný a efektivní přístroj. Jehož dominantní vlastnost je rychlost ostření. Takže se dá používat i k velmi reportážní fotografii, k živé fotografii, k street fotografii. A to je důvod, proč je oblíben i mezi profesionálními fotografy, kteří využívají právě toho, že je přece jenom menší než profesionální zrcadlovka, takže budí menší pozornost a přitom ten výkon je prakticky stejný.